Dobrý den, přátelé! Je tu opět další červnové pondělí, tentokrát 24. Do konce roku nám zbývá 190 dnů, což znamená, že dnes mají svátek ti, kteří se honosí druhým nejoblíbenějším jménem u nás, kteří byli pochstěni jménem Jan. Přesní jméno Jan patří těm nejpříjemnějším českým jménům. Dokazuje to jeho vysoká popularita. Jak jsem již řekl, je u nás druhým nejoblíbenějším jménem, takže s muži i chlapci, kteří nosí jméno Jan, se setkáváme velice často. Mužské křestní jméno Jan má i svůj ženský protějšek, a to ve jménu Jana. Jméno se užívá i v polštině, švédštině nebo slovenštině. Ostatně, co si budeme povídat, toto křestní mužské jméno je rozšířeno po celém křesťanském světě. No posuďte sami. Anglickou verzí jména je John, Johnny a nebo Jack. Německou Johannes, ale také Johan nebo Hans. Francouzština jméno užívá jako Jean, španělština jako Juan, italština jako Giovanni a nebo také jako Nino. Maďarská podoba jména je János a slovanská, potažmo ruská, je Ivan. Mužské křestní jméno Jan pochází z hebrejštiny. Má bohatou tradici a dává svým nositelům prostor být téměř kýmkoliv. Vyvinulo se z hebrejského Jochanán, které se překládá jako Bůh je milostivý. Jedná se o složeninu ze slov Jáhve, tedy Bůh a hospodin, nebo hospodin, a Chanán s významem smilovat se či milost. Se jménem se nedílně pojí i jeho domácí varianta Honza, která byla odvozena od německé verze jména Hans, respektive Johannes. Dnes se jméno oficiálně užívá jako Jan. Dříve se užívala i podobá Ján, která se v současnosti uplatňuje především ve slovenštině. No a aby to o jménu Jan bylo úplně vše, tak nositelé té slovanské verze mají svátek zítra. Janů má být u nás 295 627 takže jsou na druhém místě, co se oblíbenosti týče. No a aby Janové dnes neslavili sami, tak se k ním přidají i Danuty, které taktéž dnes mají svátek. A na Slovensku má svátek, tak jako u nás každý, kdo si nese jméno Ján, samozřejmě s dlouhým A. Podíváme-li se do světa, tak dnešek je Mezinárodním dnem osteoporozy. Ovšem, než se dostanu k malému historickému okénku, tak musím upozornit na ještě jedno významné výročí. 10. červen je významným dnem v našem kalendáři, je to den památky obětí vyhlazení obce Lidice. 24. červen, tedy dnešní den, byl v socialistickém kalendáři také významným dnem. Na něj se vztahovalo výročí vyhlazení ležáků jen o dva týdny později než Lidice. Tenhle významný den byl ze současného kalendáře vyškrtnut. Nevím, snad proto, abychom své koloniální nadřízené nedráždili a nepřipomínali jim zvěrstva, jich se v minulosti v naší zemi dopustili. Tak a teď už se věnujeme našemu malému historickému okénku. 24. června roku 451 došlo k desátému zaznamenanému přeletu Halejovy komety. 24. června 843 vikingové zničili francouzské město Nant. 24. června 1276 obvinil římský král Rudolf Habsburský českého krále Přemysla Otakara II. z porušení Leního svazku a uvalil na něj kladbu s výzvou k povstání v zemích, v níž Přemysl panoval. Jedná se o tzv. Aberacht. V roce 1374, 24. června, byl v německých cáchách zaznamenán první hromadný výskut fenoménu divoký, nekontrolovaný tanec, doprovázený halucinacemi až do úplného vyčerpání. 24. června 1434 byl zahájen valný sněm českých a moravských stavů. 24. června 1717 se v Londýně sloučili čtyři zednářské lože a vytvořili první zednářskou veloži na světě. A v roce 1812, 24. června, Napoleon zahájil invazi do Ruska. Tohle datum, včetně výsledků té invaze, by si měli povinně připomínat všichni současní chciválkové. A v roce 1901, 24. června, Pablo Picasso poprvé vystavuje v Paříži v Ambrose-Volardově galerii. A roku 1910, 24. června, japonská armáda vtrhla do Koreje. O 8 let později, 24. června, bylo zahájeno bombardování Paříže kanónem tlustá Bertha. A 24. června 1922 byla v Praze zrušena lanová dráha na Letnou. A o šest let později, v roce 1928, 24. června, v Praze na Petříně byla otevřena lidová hvězdárna, dnes se jmenuje Štefánikova. V roce 1942, 24. června, jak jsem jí řekl v předešlém, nacisté vyhladili osadu ležáky na Chrudimsku, která píkala za pomoc při atentátu na Heidricha. 32 lidí bylo zavražděno, 11 odlečeno a po válce se objevily jen dvě děti. A téhož dne zástupci všech českých divadel byli pod výhruškou nejpřísnějšího trestu svoláni do Národního divadla v Praze, aby demonstrovali věrnost Hitlerově říši. Roku 1947, 24. června. Česká vláda ustavila komisi, která měla připravit rozhodnutí o Maršalově plánu. A v roce 1959, 24. června, AZNP Mladá Boleslav vyrobila 100 000 vůz typové řady Škoda 440, Škoda Octavia a exemplář putoval k zákazníkovi z Helsinek. V roce 1968, 24. června, Schůze Národního schromáždění schválila zákon o soudní rehabilitaci osob nespravedlivě odsouzených v 50. letech a zrušila cenzuru. A v roce 1995, 24. června, došlo k tragické železniční nehodě u Krouny, kde se osobní vlak srazil s plně naloženými nákladními vagony ujetými při posunu. Zahynulo 19 osob. 18 na místě, jedna po týdnu v nemocnici, čtyři osoby byly zraněny. Ve vlaku cestovalo celkem 23 osob včetně železničního personálu. No a v roce 2021 tornádo o síle F4 zasáhlo obec Hrušky, Lužice, Mikulčice, Moravskou Novou Ves a město Hodonín. Malé historické okénko zavíráme a podíváme se na pranostiky pro dnešní den. V poslední době jich moc nebylo, místy žádné. Ovšem dnes jich je spousta, napočítal jsem jich 3 a 40. Kdybych je tu měl uvést všechny, tak snad by monitor dnes ani nevyplul. A tak tedy jen tři, jako obvykle, i když bude obtížné ty tři vybrat. První: Na svatého Jana otvírá se létu brána. Druhá: Na svatého Jana noc nebývá žádná. A do třetice: Koukáli žežulka o svatém Janě bude drahota. Tady dodám: Ta je u nás i bez té kukačky. No a nakonec něco k dnešním teplotním rekordům. Rok 1806 byl nejchladnějším, tehdy naměřili 6,9 stupně Celsia. Ovšem klimatickým alarmistům bych chtěl připomenout, že takový rok 1930 se honosí nejvyšší teplotou, totiž 33,5 stupně Celsia. Průměr spočítali statistici na 19,3 stupně Celsia, to ovšem až od roku 1961. Dnes ten úvod byl kapku delší, ale to víte, svatý Jan. No tak už se ho nevehneme spolu s monitorem do mediálního víru. Dnes začneme Polem Gregem Robertsem. Západ zapaluje rozbušku války. Západní média jsou stroj na lži. Západní vlády žijí v předstíraném světě vlastní beztrestnosti. V důsledku toho si západní národy neuvědomují nebezpečnou situaci, kterou Washington vytvořil ve vztahu k Rusku. Takzvaná mírová konference ve Švýcarsku byla podvodem. Rusko se jí nezúčastnilo, tak jak to mohla být mírová konference? Byla to propagandistická akce, která měla schromáždit podporu kolem washingtonské loutky Zelenského, jehož mandát vypršel a který vládne nelegitimně jako diktátor mnozí z účastníků odmítli podepsat prohlášení. Zde je pravdivý popis situace. Západ jedná ve prospěch pokračující a rozšiřující se války. Loutce vypršlo funkční období a Zelenský pokračuje ve funkci, přestože nebyl znovu zvolen. Západem vycvičená a vybavená ukrajinská armáda byla poražena. Rusko může kdykoliv zvýšit ofenzívu a vyklidit ukrajinské síly s Ruskem obydlených oblačství, které byly znovu začleněny do Ruska. Reakce západu na prohranou válku spočívá ve dvou bezohledných a nezodpovědných akcích. Jedním z nich je vyslání jednotek NATO, přičemž francouzi jsou vyrážecím klínem, aby nahradili vyčerpané ukrajinské jednotky. Druhým je další provokace Kremlu vypálením raket delšího doletu na Rusko. Putin a významní členové ruské vlády naznačili, že v případě potřeby se ruské jednotky přesunou do oblastí za obnovenou hranicí Ruska s tím, že čím delší dolet raket, tím hlouběji do Ukrajiny bude nárazníková oblast. Není jasné, proč Washington vyprovokoval konflikt mezi Ukrajinou a Ruskem, když bylo zřejmé, že Ukrajina nemá šanci zvítězit, a protože válka měla jistě sjednotit ruský lid za Putinem a zničit jakoukoliv důvěru Západu v Kremlu. A co je nejdůležitější, Západ ignoroval, že Rusku vnucuje existenční hrozbu. Kreml je přesvědčen, že Západ má v úmyslu Rusko zničit. Putinovým záměrem po jeho oklamání Západem Minskou dohodou bylo pouze vyhnat ukrajinské síly z ruských oblastí, které byly nyní znovu začleněny do Ruska. Putin si zřejmě neuvědomil, do jaké míry se Západ zapojí a rozšíří válku. Nyní, když Putin čelí vypuknutí větší války, jasně uvedl podmínky pro ukončení konfliktu. Řekl, že ruské vojenské akce skončí, až se zbývající ukrajinské síly stáhnou z ruskem obydlených oblastí, které byly znovu připojeny k Rusku, a až Ukrajina bude souhlasit s tím, že se země nestane členem NATO a nebude mít na svém území cizí základny a rakety. To jsou rozumné a velkorysé podmínky. Pokud budou tyto podmínky odmítnuty, hrozí Ukrajině další dobývání a tvrdší budoucí podmínky pro ukončení konfliktu. Když byla Ukrajina po rozpadu Sovětského svazu otežena od Ruska, měly být ruské provincie, které sovětští představitelé připojili k Ukrajině, ponechány Rusku. Ať už se jednalo o selhání předvídavosti nebo zlý úmysl, byla to chyba, která vyústila v konflikt, jenž má potenciál zachvátit celý svět. Rozdíl mezi studenou válkou 20. století a horkou válkou 21. století spočívá v tom, že v éře studené války se vedení Spojených států a Sovětského svazu, chápající fatální povahu jaderných zbraní, snažil o snížení napětí a budování důvěry, zatímco v 21. století se o vzájemné porozumění a vzájemnou bezpečnost snaží pouze Rusko. Washington podnítil konflikt a vyvolal existenční hrozbu pro Rusko tím, že rozšířil NATO k ruským hranicím a svrhl vlády bývalých ruských provincií. Aby se Putin vyhnul válce, přistoupil na pokračující provokace a urážky. Ale nyní, tváří v tvář takovým bezohledným a nezodpovědným návrhům, jako jsou vojska NATO na Ukrajině a rakety dopadající hluboko do Ruska, se Putin naposledy pokusil uvést podmínky pro ukončení konfliktu. Tyto podmínky jsou nesmírně lepší než vypuknutí konfliktu, který by zničil Evropu a Spojené státy. Dnešní nebezpečí je mnohem horší než kubánská krize. Tehdy si Washington nebezpečí uvědomoval. Dnes si to Washington neuvědomuje. Prezident John Fitzgerald Kennedy si uvědomil, že USA umístěním amerických raket v Turecku vyprovokovali sovětské rakety na Kubě. Kennedy a Chruščov uzavřeli vzájemnou bezpečnostní dohodu a oba rakety odstranili. Putinovo diplomatické úsilí během prosince 2021 a února 2022 o uzavření vzájemné bezpečnostní dohody bylo Washingtonem, NATO a EU chladnokrevně odmítnuto. Vzhledem k hrozícímu vypuknutí Velké války se Biden s Putinem stále nesetkal. Místo toho Biden vyvolal nepřátelství tím, že Putina označil za nového Hitlera. To je bezprecedentní míra nebo bezohledná nezodpovědnost. Před námi stojí otázka. Putin bude i nadále přijímat provokace v naději, že změna washingtonského režimu v listopadových volbách umožní Západu přijít k rozumu, nebo má pravdu srbský prezident Vučić, že vlak už odjel ze stanice. Vzhledem k tomu, že západní svět postrádá pravdivá média, mohou být lidé indoktrinováni ruskou hrozbou. I když si lidé uvědomují, že hrozbou je nátlak Washingtonu na Rusko, jsou bezmocní ovlivnit vládní politiku. Pro západní vlády je veřejné mínění něčím, čím je třeba manipulovat, nikoli v něčím, čemu je třeba naslouchat. Domnívám se, že Západ přesvědčil Putina, že Západ zamýšlí válku. Ani Putin nemá nekonečné množství trpělivosti. Místo toho, aby Západ uznal nebezpečnost situace a sedl si s Putinem, aby situaci zneškodnil, zapaluje rozbušku. Na předchozí navážeme komentářem P.P. Escobara ze Zvědavce. Hegemon nařizuje Evropě, vsaďte na válku a okradněte Rusku peníze. Švýcarské mírové kabuky přišlo a odešlo. A vítězem se stal Vladimír Putin, ani se nemusel ukázat. Nikdo z velkých hráčů to neudělal, nebo v případě, že vyslali své emisary, došlo k významnému odmítnutí podepsat prázdnou závěrečnou deklaraci, jako v případě členů BRICS, Brazílie, Indie, Saudské Arábie, Sjednocených Arabských Emirátů a jeho Africké republiky. Bez BRICS nemůže kolektivní západ jako hegemon a různí vazalové udělat vůbec nic. Aby změnil šachovnici zástupné války na Ukrajině. Putin ve svém pečlivě kalibrovaném projevu k diplomatům a vedení ruského ministerstva zahraničí vytyčil neuvěřitelně zdrženlivý a strategický přístup k řešení ukrajinského problému. V kontextu eskalační zelené linky hegemona, ve skutečnosti již několik měsíců v praxi, pro útok Kijeva hlouběji do Ruské federace byla Putinova nabídka nesmírně velkorysá. To je přímá nabídka hegemonovi a kolektivnímu západu, protože aktér v upoceném tričku v Kijevě je kromě nelegitimity irrelevantní. Je předvídatelné, že na to prostřednictvím té epileptické desky z norského dřeva již vyhlásilo odmítnutí vyjednávat, a to dokonce i ve chvíli, kdy někteří relativně bdělí poslanci Nejvyšší rady ukrajinského parlamentu začali podle předsedy Dumy Vyacheslava Volodina o nabídce jednat. Moskva považuje Nejvyšší radu za jediný legitimní subjekt na Ukrajině a jediný, s nímž by bylo možné dosáhnout dohody. Ruský zástupce v OSN Vasilij Nebenza to vzal zkrátka diplomaticky. Pokud bude velkorysý návrh odmítnut, příště budou podmínky pro zahájení jednání jiné. A podle šéfa výboru pro obranu Dumy Andreje Kartapolova mnohem nepříznivější. Zatímco Nemenza zúraznil, že v případě odmítnutí ponese kolektivní západ plnou odpovědnost za další krve prolití, Kartapolov rozvedl velký obraz. Skutečným cílem Ruska je vytvořit zcela nový bezpečnostní systém pro euroazijský prostor. A to je samozřejmě pro elita hegemona a na Putinova bezpečnostní vize pro Eurázii odkazuje na tento legendární projev na Mnichovské bezpečnostní konferenci v roce 2007. Nyní, kdy nezatažitelně postupuje nezvratný, multinodální a multicentrický nový systém mezinárodních vztahů, naléhá Kreml na naléhavá řešení vzhledem k mimořádně nebezpečné eskalaci v posledních několika měsících. Putin musel hluchým, nemým a slepým opět připomenout zjevné. Výzvy ke způsobení strategické porážky Rusku která má největší arzenál jaderných zbraní, ukazují na extrémní avanturismus západních politiků. Buď nechápou rozsah hrozby, kterou sami vytvářejí, anebo jsou prostě posedlí vírou ve vlastní imunitu a výlučnost. Obojí se může změnit v tragédii. Zůstávají hluší, němí a slepí. O Putinově návrhu se v informovaných kruzích v Rusku rozhořela plamená debata. Kritici její odstřelují jako kapitulaci, vynucenou vybranými oligarchy a vlivnými podnikatelskými kruhy, nepříznivou pro téměř válku, to oblíbené heslo, které stále odkládá nevyhnutelný úder dekapitace. Kritici tvrdí, že vojenská strategie je zcela podřízena strategii politické a to by vysvětlovalo vážné problémy v Černomoří a v Podněstří, Politické centrum moci odmítá dobít ekonomicko-vojenský cíl 1, kterým je Oděsa. Kromě toho nejsou řádně přerušeny ukrajinské řetězce dodávek zbraní. Klíčovým kritickým bodem je, že to trvá příliš dlouho. Stačí se podívat například Mariupol. V roce 2014 byl Mariupol ponechán pod kontrolou nacisticko-banderovských gangů v rámci finanční dohody s Rinatem Achmetovem, majitelem závodu Azovstal. To je klasický případ převahy oligarchů a finančníků nad vojenskými cíly. Putinova velkorysost, viditelná v této poslední mírové nabídce, vyvolává také paralelu s tím, co se stalo v syrské dárá. Rusko také vyjednalo něco, co zpočátku vypadalo jako mírová dohoda. Přesto v dárá zůstává nepořádek extrémně násilný s ohroženými syrskými i ruskými vojáky. Začíná to být opravdu ošemetné, když současný návrh pouze žádá, aby na to nezasahovalo do Kijeva a zároveň však Kijev bude moci mít armádu a to na základě přerušených jednání v Dubnu 22 v Istanbulu. Kritici také tvrdí, že Putin zřejmě věří, že tento návrh vyřeší válku. Ne tak docela. Skutečná dehonestační kampaň je záležitostí na desítky let, zahrnuje vše od úplné demilitarizace až po vymícení ohnisek extremistické ideologie. Skutečná kulturní revoluce. Současná eskalace už je v souladu s příkazy, které řídká plutogracie, jež skutečně řídí show, vydává poslům a operativcům. Nacisticko-banderovské bandy rozpoutají uvnitř ruska válku teroru na dlouhá léta z území Ukrajiny. Stejně jako Idlib v Sýrii zůstává prostředím příznivým pro teror. Putinova strategie možná naráží na něco, co uniká jeho kritikům. Jeho přání návratu míru a obnovení zdravých vztahů s Kijevem a Západem musí být lest. Jako první ví, že se to nestane. Je jasné, že Kijev se dobrovolně území nezdá, ta bude muset být dobyta na bojišti. Navíc na to prostě nemůže podepsat své kosmické ponížení na tečkovanou čáru a smířit se s tím, že Rusko dostane to, co požaduje od února 22. Putinův první diplomatický cíl však již byl splněn. Jasně ukázal globální většině, že je otevřen řešení dilematu v poklidné atmosféře, zatímco rozladěné na to každou druhou minutu nepřestává křičet válka. Hegemon chce válku, tak válka bude do posledního Ukrajince. A tím se dostáváme ke spisu Oděsa. Putin, což je rozhodující, o Oděse nikdy neřekl. Je to poslední šance Kieva, jak si Oděsu udržet. Pokud bude mírový návrh definitivně odmítnut, Oděsa bude na dalším seznamu nevyjadnatelných věcí. Minister zahraničí Sergej Lavrov to opět trefil do černého. Putin je trpělivý. Kdo má uši, uslyší, kdo má mozek, pochopí. Nikdo by neměl očekávat, že se napříč západem objeví pracující mozky. Maďarský premiér Viktor Orbán potvrdil, jak NATO plánuje masivní instalace v Polsku, Rumunsku a na Slovensku, aby koordinovalo transfer zbraní na Ukrajinu. K tomu přidejte epileptickou desku norského dřeva, v níž se uvádí, že NATO diskutuje o uvedení svých jaderných zbraní do stavu bojové pohotovosti, tváří v tvář rostoucí hrozbě ze strany Ruska a Číny. Starý stolty opět prozrazuje hru. Všimněte si, že jde o paranoju hegemona s dvěma hlavními existenčními hrozbami, kterými jsou rusko-čínské strategické partnerství, to znamená, že vůdci BRICS koordinují snahu o vytvoření multipolárního, multinodálního, harmonického světa. A pak je tu zjevná krádež ruských finančních aktiv. Na svém žalostném představení v Apulii na jihu Itálie se G7 za přítomnosti nelegitimního aktéra v propoceném tečku dohodla, že Ukrajině stačí dalších 50 miliard dolarů v podobě půjček, které budou financovány z úroků ze zmrazených a prakticky ukradených ruských aktiv. Italská premiérka Giorgia Meloniová, její škadeřník a obměna šatníku se přesvědčivě netýkaly jejího mozku, s bezvadně zvrácenou logikou prohlásila, že G7 nebude konfiskovat zmrazená aktiva Ruské federace. Mluvíme o úrocích, které se v průběhu času nahromadí. Pokud jde o finanční podvody, tenhle je přímo skvostný. Hlavní zákazník Hegemon a jeho nástroj EU. Se v podstatě snaží zamaskovat skutečnou krádež těchto zmrazených ruských státních aktiv, jako by šlo o legální transakci. EU převede zmrazená aktiva něco přes 260 miliard dolarů do postavení zástavy za americkou půjčku. O to jde především, protože pouze příjmy plynoucí z těchto aktiv by jako zástava k zajištění půjčky nestačily je to ještě složitější. Tyto prostředky neodejdou z Washingtonu do Kieva, zůstanou ve městě ve prospěch vojensko-průmyslového komplexu chrlícího další zbraně. Takže EU ukradne aktiva pod chatrnou právní záminkou, Janet Jelenová už řekla, že je to v pořádku, a převede je do USA. Washington je imunní, pokud se všechno pokazí, jakože se pokazí. Jen blázen by věřil, že američané poskytnou značnou půjčku zemi, která je de facto 404 s ratingem státního dluhu v propasti. Špinavá práce přidělena Evropanům je na EU, aby změnili status ukradených zmrazených ruských aktiv na zástavu. A počkejte si na konečný riskantní gambit. Celé schéma se týká společnosti Euroclear v Belgii, kde je zaparkováno největší množství ruských finančních prostředků. Rozhodnutí o tomto podvodu s praním špinavých peněz však nepřijala Belgie a dokonce ani eurokraté. Šlo o rozhodnutí G7, které vnutil hegemon. Belgie dokonce ani není součástí skupiny G7, přesto to nakonec bude důvěryhodnost EU jako celku. Která půjde napříč celou globální většinou ke dnu. A hluší, hloupí a slepí si to podle očekávání ani neuvědomují. Pojďme dál. Maďarsko se nezúčastní chystané vojenské mise NATO na Ukrajině. Nepodařilo se přesvědčit strojvůdce, aby válečný vlak nejel dál, takže zastavit ho může už jen Donald Trump. Viktor Orbán v šokujícím přiznání na maďarském rádiu odhalil, že NATO již má přichystanou vojenskou misi na Ukrajině a Maďarsko se podařilo z ní vyvázat a z válečného vlaku EU a NATO vystoupit. A co Česko? A co Slovensko? Takto začíná článek na Aeronetu. A je to venku. Přesně podle predikce Ironetu došlo k tomu, co jsem předvídal. Evropské volby skončily a máme tady první potvrzení, že šílenství Bruselu a vůdců NATO a EU se v povolbách nejen nezmenšilo, ale naopak bylo povzbuzeno výsledkem Evropské lidové strany, která dokonce získala další křesla, takže voliči v EU de facto zvolili válku v Evropě. Viktor Orbán totiž mluvil na soukromé schůzce s odstupujícím generálním témníkem NATO Jensem Stoltenbergem a dojednal s ním, že Maďarsko se nebude účastnit chystané vojenské mise NATO na Ukrajině. Ano, je to potvrzeno. NATO oficiálně zahájilo přípravu vojenské mise na Ukrajině, ale maďarský premiér vyjednal pro Maďarsko výjimku, že jeho země se této EU-NATO mise na Ukrajině účastnit nebude. Budapeš se nebude účastnit vojenské mise NATO na Ukrajině, prohlásil doslova maďarský premiér Viktor Orbán v éteru maďarského Košutrádia. Dosáhli jsme minimálního cíle, dosáhli jsme dohody s odstupujícím generálním témníkem NATO a Maďarsko vystoupí z vlaku. NATO bude mít na Ukrajině vojenskou misi, ale Maďarsko se jí nebude účastnit zbraněmi, penězi ani vojensky, řekl premiér. Podle něj evropský vlak jede směrem k válce, zatímco přesvědčit strojvedoucího, aby nejel dál, nebylo možné. Nyní může rozjetý vlak zastavit už pouze bývalý americký prezident Donald Trump, pokud se po listopadových volbách vrátí do Bílého domu. Komentoval Viktor Orbán na rádiu současnou situaci. Orbán také přirovnal evropské proválečné politiky k narkomanům, kteří chtějí porazit Rusko jak se o tom v evropští vůdci dvakrát pokusili ve 20. století, ale nepchápou realitu. Dodal, že pokusy Západu vyhrát konflikt na Ukrajině jsou beznadějné. Jak zdůraznil maďarský minister zahraničí Péter Ziarto, na chce zvýšit svou koordinační roli při dodávkách zbraní Ukrajině a výcviku jejich vojáků. Diplomat upřesnil, že toto rozhodnutí podporuje 31 zemí, ale Budapešť s tím nechce mít nic společného, a generální tajemník aliance Jens Stoltenberg uvedl, že akceptuje rozhodnutí Maďarska neúčastnice alianční mise, která má koordinovat vojenskou pomoc Kijevu, která se bude nově odehrávat na území Ukrajiny v rámci mise EU a NATO. V první fázi by mělo jít o výcvik ukrajinských vojáků na území Ukrajiny, opravárenská depa na opravu západní techniky na území Ukrajiny, ale rovněž ostraha ukrajinsko-běloruské hranice. Evropské volby nedopadly špatně pro strany evropské alternativy, ale nestačilo to na vytvoření dostatečné blokační většiny v EU, a to právě kvůli ziskům křesel dalších křesel Evropské lidové strany Uršuli von der Leyen, jejíž frakce v EU parlamentu je největším válečným štváčem. Proto se nelze divit, že hned po volbách musí Viktor Orbán jednat s dnes již bývalým šéfem NATO a musí si vymoci výjimku, aby Maďarsko nebylo účastno této vojenské mise na Ukrajině. Není to dosud nějak potvrzeno, je to zatím jen spekulace na ruských médiích, ale ve středu podepsaná alianční smlouva mezi Ruskem a KLDR zřejmě opravdu obsahuje nabídku Pyongyangu na severokorejské vojáky kteří by se mohli zapojit do války na Ukrajině během chystané operace na obsazení Charkova a Oděsy, a to zřejmě příští rok na jaře. Tyto informace začaly kolovat mezi západními tajnými službami již počátkem tohoto týdne, že Vladimír Putin si jede do Pchyongyangu už nejen pro další dělostřeleckou munici, ale i pro severokorejské vojáky. Podle zdrojů naší redakce se ruští novináři domnívají, že lze věřit informacím z okruhu Kremlu, že Kim Jong-un má velký zájem na zapojení svých vojáků do války na Ukrajině a to kvůli tomu, aby se severokorejská armáda mohla naučit podmínky boje v tzv. moderním konfliktu. Značnou roli už nehrají ani tak tanky, nebo frontové útoky pěchoty, ale především útoky pomocí dronů, pomocí kluzných dělostřeleckých granátů a kluzných bomb, přičemž konflikt na Ukrajině ukazuje, že tzv. zákopová válka dnes již neplní svoji roli, a to zejména kvůli útokům dronů a navádění dělostřelecké palby z dronů. Kim Jong-un se prý obává, že jeho armáda by v případném konfliktu moderního typu mohla utrpět citelné ztráty a proto přiměl sám King Chong Un nabídnout Putinovi vyslání severokorejských vojáků. Ta nabídka zatím nebyla využita, ale podpis alianční smlouvy Moskvy s Pyongyangem posunuje tuto možnost spolupráce do velice reálné podoby. Zapojení severokorejských vojáků do války na Ukrajině by přitom podle všeho bylo propagandisticky zdůvodněno jako pomoc KLDR napadenému Rusku americkými a západními zbraněmi a raketami, které teď už můžou Ukrajinci střílet na Rusko podle libosti. Spolu s vytvořením této rusko-severokorejské vojenské aliance se nově ukazuje, že Rusko se chystá na válku s NATO, což je podle ruských vojenských analytiků ten hlavní důvod vytvoření paktu s Pyongyangem. Pokaždé, když se blíží válka, Rusko se snaží vytvářet aliance a svazky, kterým se jinak silně patriotické Rusko vyhýbá a snaží se spolehat jen na vlastní síly. Jakmile ale Kreml začne podepisovat vojenské pakty, tak je jasné, že o válce s NATO je již prakticky rozhodnuto a střed ruské armády s aliancí NATO je vlastně už jen otázkou času. Viktor Orbán právě potvrdil, že dojednal pro Maďarsko výjimku, aby se nemuselo mise NATO na Ukrajině zúčastnit. A moje otázka je, a co Česko? A co Slovensko? Jaká bude reakce? Jaký bude postoj? Vyváže se slovenská vláda z účasti na misi? A co vláda kata českého národa Petra Fialy? Kolik českých vojáků se již chystá na ukrajinskou misi? A kolik zinkových rakví již objednala ministrině Černochová? Orbán na rádiu utrousil poznámku, že se zdá, že USA hodlají pokračovat v boji proti Rusku na Ukrajině a doufají, že zvítězí, ale Maďarsko jedná proti této destruktivní politice – Doslova uvedl, zdá se, že západní svět v čele s Američany chce porazit Rusko, přičemž Němci hrají roli statistů, tvrdí Orbán. Tuto strategii označil za beznadějnou a dodal, že je katastrofální pro Ukrajince a Rusy umírající na bojišti a je potenciálně eskalační. Na Ukrajině vůbec neproběhly volby prezidenta, ale kolektivní západ nadále považuje Zelenského za legitimního prezidenta. Volby se prý v Kijevě nemohou pořádat kvůli bezpečnosti. Je ale zajímavé, že v Kijevě se mohou konat průvody LGBT. V Kijevě se 16. června konal průvod Gay Pride pod záštitou americké ambasády v Kijevě. To je skutečně bizarní. Volby prezidenta se prý kvůli bezpečnosti konat nemohou, ale průvody LGBT bez problémů manifestují v kijevských ulicích. Tím je to dané. Ukrajina je nástupní platforma pro otevřenou válku na to proti Rusku. Moskva to ví a proto podepisuje dopředu pakty a aliance. Válka je živitelka, dává nažrat zbrojovkám a politikům. Válka ale také sama žere lidské životy. A nejsou to životy politiků ani zbrojařů. A proto platí, že když je po volbách, začne se bubnovat do války. Mise NATO a EU na Ukrajině je tak podle Orbánových slov realitou. Blok myšlenky o Čenkoli zpracoval komentář, jehož autorkou je Viktoria Kuzněcova. Ukrajinské děti už věří, že Hitler byl osvoboditel a připravují se na boj proti Rusku. V předvečer 22. června, truchlivého data v našich kdysi společných dějinách s Ukrajinou, se ve městech ukrajinské nezávislosti bourají pomníky sovětských vojáků a ničí pamětní desky padlým v nejohavnější válce 20. století. V sousedství mého domu dnes ráno zbourali obelisk žáků a učitelů místní školy v Kureňevce, kteří zahynuli v letech 41 až 45, píše mi kamarád. Přišli tři statní muži a bez váhání obelisk rozřezali. Tato škola je velmi stará, postavená byla ve 30. letech minulého století, z níž absolventi šli rovnou na frontu doslova po maturitním plese. Sousední škola se dlouhá léta jmenovala po slavném generálu Alexandru Karbiševovovi. Jehož pomník byl zničen ještě před začátkem speciální vojenské operace. Tak se totiž předvádělo plnění plánu dekomunizace. Škola již samozřejmě jméno generála umučeného fašisty nenese. Nacionalisté z praporů Azov, Aidar a dalších praporů pravého sektoru byli často najímáni na barbarské akce, při níž ničili pomníky sovětských vojáků po celé zemi. Staří veteráni byli rozprášeni, stejně jako obyčejní lidé, kteří se snažili pomníky chránit. Poměrně dlouho se kijevským občanům dařilo chránit pomníky generála Vatutina a velitele Nikolaje Ščorse. Síly však nebyly rovnocené a i tyto pomníky byly strženy. Před 22. červnem se po celém městě tajně bourají poslední památníky tohoto druhu, kam školáci a absolventi nosili květiny a pořádali vzpomínkové hodiny, aby se později nic zlého nestalo, říká jeden z obyvatel Kieva. Ukrajinští školáci jsou nyní cvičeni k boji proti Rusku a úřady vyzývají k dalšímu snížení věku pro mobilizaci a zapojení stále většího počtu teenagerů do společné věci zajištění Ukrajiny před a pak následuje urážlivý název pro Rusy. Banderův prospekt jako zvyk. V ukrajinském hlavním městě si už dávno zvykli na prospekt Stepana Bandery jako na něco samozřejmého, stejně jako na četné pomníky Banderovi a Šuchevičovi, kteří se stali hrdiny moderní Ukrajiny. Nikdo se ani nepokusil jemně pokárat Zelenského, tehdy byl ještě prezidentem, že v kanadském parlamentu tleská 90-letému kolaborantovi a nacistovi Gunkovi, který kdysi přísahal věrnost Hitlerovi. V Kijevě to nejenže nikoho neuvedlo do rozpaků, ale nikdo z nejvyšší rady ani z vlády nehnul brvou. Ještě cyničtější byla Zelenského účast na oslavách 80. výročí vylodění spojenců Moskvy v boji proti Hitlerovi, Američanů a Britů ve Francii. Na internetu se objevily jedovaté memy Macron Zelenskému, promiňte, ale koho tady zastupujete, Zelenský Makronovi, Koho, divizi SS Galicie? A to vše by bylo směšné, ale ukrajinská propaganda dělá svou černou práci velmi úspěšně. Pokračuje totální represivní ukrajinizace, o takovém plošném zacházení s obyvatelstvem si mohl Hitler nechat jen zdát. Překrucování historických faktů, kdy jsou za pravdu vydávány fantasmagorické lži na hranici naprostého absurdna. Zároveň na Ukrajině nikdo nezmiňuje, 26 milionů občanů Sovětského svazu, kteří padli ve Velké vlastenecké válce. Z toho více než půl milionu jejich vlastních Ukrajinců dnes již mrtvých. A to, co bylo před 80 lety, je zapomenuto. Buďte tak laskavá. Při této příležitosti jsem si vzpomněla na příběh jedné kamarádky z Kijeva, která pracovala jako metodička v jedné kijevské mateřské škole. Jednou jsme ve školce slavili narozeniny dětí. Už tehdy bylo všechno v jazyce mova, i když většina dětí byla z rusky mluvících rodin. Rozhodla jsem se jim zaspívat písničku v ruštině a pogratulovat dětem v ruštině. Začala hrát hudba, přistoupila jsem k ním zdárky, začala jim blahopřát a v tom se po celém sále rozezněl ledový hlas paní ředitelky. Olga Volodimirovna. Der žávnuju, buď láska. Tedy buďte tak laskavá ve státním jazyce, prosím. A já měla pronikavý pocit, jako by mě někdo vší silou šlehl po zádech jako nevolníka, jako by se do Kijeva po osmistech letech vrátilo ho. Vzpamatovala jsem se, přešla na movu, což nebylo těžké, a hned jsem si všimla, jak děti oslavenci zbledly a schoulili se, vzpomínala učitelka. I jeden významný oděský síťový expert, který se zapletl do skandálu smovu, se již veřejně omluvil za svou ruštinu. Jak by se také neomluvil? Ale to není jažmo ani nacizmus, víte, že ne. Jak vás to jen mohlo napadnout? Kovpak už není hrdina, ale nepřítel. Vzpomínám si také, jak byla v zimě 2014 v Kivě na Pečersku zohavena pamětní deska Sidora Kovpaka, legendárního hrdiny Velké vlastenecké války, dvojnásobného hrdiny Sovětského svazu, tvůrce nejsilnějšího partizánského hnutí na Ukrajině, říkalo se mu dědek, a všechny Kovpakovy operace proti německým okupantům byly odvážné a úspěšné. Dnes ve městě Sumy visí podivné plakáty s podobiznou Sidora Kovpaka. Obsah plakátů není vůbec překvapivý. Typická ukrajinská propaganda obyvatelstvu vnucuje, že Kovpak není hrdina, ale nepřítel, protože bojoval proti ukrajinské moci, byl zaníceným komunistou a proto si žádnou samostatnou Ukrajinu nepřál. Ukrajina nedosáhla úspěchu na frontě, ale dosáhla v úvozovkách úspěchu v převýchově svého obyvatelstva, kde se stalo normou ponižovat vlastní občany, neptat se jich na názor, držet je ve strachu s ochromenou vůlí, omezovat jejich práva jako otroku slov, kterým lze vtlouct do hlavy cokoliv. A dokonce i to, že Hitler byl osvoboditel. A nejsmutnější je, že tomu Ukrajinci věří. To předchozí bylo takové nějaké monotématické, tak pojďme do jiné oblasti a podívejme se nebo poslechněme si komentář štěpána Chába. Vědci zjistili, že za oteplování skutečně mohou lidé. Jen trochu jinak. Vědecký časopis Natur, časopis vážený a uznávaný po celém světě, přišel s výsledky výzkumu toho, proč minulý rok. A na něj návazně letošní rok je nejteplejší za dobu měření. A přišel s kuriozním výsledkem: můžeme za to my? Protože snižujeme emise. Letošní sluníčko vážně praží. Sednu si, nechám končetinu ve slastném rozpoložení spadnout na trávu a do končetiny se opře slunce a pálí jako žehlička. Až je to nepříjemné, že bychom mohli i za tu intenzitu slunečního svitu? I na to našli věci odpověď a pěkně ji popsali ve vědeckém magazínu Natur. V roce 2020 zakázala v lodní dopravě Mezinárodní námořní organizace, která spadá pod OSN, používání paliv s vysokým obsahem síry. Emise z lodní dopravy se tak jedním škrtem pera a za velkého naříkání nad provozu snížily o 77%. Síra obsažená v lodním palivu klesla z 3,5% na 0,5% a pak nám začalo haprovat slunce. Ne, na slunce Mezinárodní námořní organizace nemá vliv. Na oblačnost však zprostředkovaně ano. Vědci z NASA totiž zjistili, že výrazným snížením emisí v lodní dopravě se snížila i tvorba oblačnosti, protože aerosoly pomáhaly v její tvorbě. Tím se zvýšilo krátkovlné sluneční záření. Pro toto pálení od slunce. Věci z NASA spočetli, že 80% oteplení od roku 2020 jde na vrub právě snížení emisí v lodní dopravě. Zajímavé v tomto ohledu je, že ke snižování emisí dochází posledních 20 let, přičemž jak ukazují věci NASA, ke snížení oblačnosti došlo vlastně postupně mezi lety 2013 až 17, a poté skokově od roku 2021 kdy tedy jsme na stoupající křivce intenzity záření slunce. Na to to mě napadá, a tady už jde o mé zamyšlení nikoli výstup vědců z NASA, že na planetu a celé klima hledíme jako na nějaký kus mrtvého kamene, který je neměný, nehybný, neumí se přizpůsobit, jenže ono se klima očividně nejen přizpůsobuje, ale abych tak řekl, vyloženě si to užívá. Vysvětlím. Klima s námi jde celou historii, Reaguje na naše postupné zvyšování emisí. Reaguje, přizpůsobuje se. Hledí s potěšením na první ohinky u jeskyní, na první kovářské pece i zemědělství. Hledí a přizpůsobuje se. Projde s námi celým středověkem, nasává kouř z táboráků, kde si inkvizitoři pro vlastní obohacení a upevnění moci grillují čarodějnice a přizpůsobuje se postupnému přibývání emisí. Pak přichází průmyslová revoluce, která dala klimatu zpočátku jistě zabrat. Ale ten nástup byl pozvolný. V jeden rok na jednou po celém globu nevyrostly tisíce továrních komínů, nástup průmyslové revoluce trval několik desetiletí a klima se přizpůsobilo. Teď jsme uprostřed vlastní hysterie a snažíme se všechny emise ze dne na den vypnout. A tomu se klima očividně přizpůsobit nezvládá. Jsme příliš rychlí. S klimatem žijeme v jistém druhu symbiózy, kdy ono zvládá absorbovat naši existenci, pokud ji ovšem nezačneme řídit hysterií. Což jsme tedy začali. A tak se intenzita krátkovlného záření slunce citelně zvýšila, protože klimatu nepomáháme, ale škodíme mu tím, že se mu snažíme pomáhat. Mám rád slovo udržitelnost, je rozumné, neboří, ale ani nestaví na vzdušných zámcích. Neměli bychom směrovat k eurounijním nulovým emisím, rozbijeme si tím klima, které je na nás symbioticky navázané a naše emisní pušení prostě potřebuje. Měli bychom pušit udržitelně, ne příliš, ani nemálo, což neznamená, že bychom měli na zahradách rituálně pálit pneumatiky, ale také to neznamená, že bychom měli rituálně přepočítávat narození dítěte na uhlíkovou zátěž pro klima. Je to tak, abych tak řekl, jistého druhu šílenství. Lunatismus. Zajímavé je, že zjištění věců z NASA, publikované magazínem Natur, se vůbec nedotýkají naší politické reprezentace. Zdá se, jako kdyby zastydli v jakési bezmocné pozici psychiatrické diagnózy zachránců světa, přičemž jim nedochází, že punk je jinde, abych tak řekl, s vysacím zámkem. Nevedeme racionální debatu, řešíme věci přes emoce. A v pozadí toho, jsem si tím naprosto jistý, se chechtají ti, kteří lidstvu utahují kolem krku řetěz a finančně na tom nesmírně rejžují. Posledních deset minut budeme věnovat tomu, co se děje u nás doma. Je tu komentář Jindřicha Kulhavého. Těch prasáren už je příliš. Česká televize sice veřejnoprávním médiem, ale slouží jen určitým lidem a zájmům. Požadavek na zvýšení a rozšíření koncesionářských poplatků je naprosto nesmyslný a drzý. Hrozba, kterou sdělil ředitel ústavu na Kavčích horách týkající se rizika propouštění, pobavila většinu občanů republiky nezdílejících s tím ansámblem ideologický směr a mezi prvními propuštěnými by klidně rádi viděli některá z S typu Friedrichová, Jílková či Moravec. Nora Friedrichová dlouhodobě patří mezi moderátory neštítící se ničeho. Pořad 168 hodin lze považovat za jednu z žump, které mainstream u nás produkuje díl v němž udělala vše pro dehonestaci Filipa Turka při používání vytehávání věc z kontextu, lze vnímat jen jako jeden z dalších impulzů k tomu, aby byla česká televize zrušena. To se však nestane a je evidentní, že po Babišovi, Agrofertu a Okamurovi si moderátoři a redaktoři české televize našli novou lovnou zvěř. Způsob, jakým se pokusila Friedrichová znemožnit a zneúctit Filipa Turka, je na žalobu. O této paní jsme už napsali dost, autor tohoto článku se dokonce objevil v jím moderovaném pořadu 168 hodin, ovšem opět jen jako součást naprosto zkreslené informace a bez jakéhokoliv spojitosti s tématem, o kterém pořad byl. Friedrichovou považujeme za koncentrované zlo zrozené ze lží a polopravd. Navíc reportáž o Turkovi napovídá, kdo českou televizi ovládá. Nestranost tohoto média je podobná té, kterou bychom mohli zaznamenat u Forum 24. Je nulová. Můžete si o Turkovi myslet cokoliv, nemusíte souhlasit s jeho vystupováním, názory či okolím, ale jeho vyjadřování ke Green Dealu a dalším evropským klimatickým názorům vychází z reality a zdravého rozumu. Médium, které ignoruje situaci kolem kauzy dozimetr, nereaguje na vývoj a smrt spojené s kampeličkou předurčenou k praní peněz členy vládní pěti koalice a především závažným naštřením Petra Fialy z aktivního členství v ní, odmítá hledat spojitost mezi Nerudovou a prodejem diplomů na škole, kde dlouhou dobu byla součástí jejího vedení nebo přehlíží defraudaci peněz určených na pomoc Ukrajině, nás bude moralizovat a vychovávat. Ta reportérská a novinářská špína, skorumpovaná penězi daňových poplatníků, je hlavní hlásnou troubou liberalismu a drží vládní pěti koalici u moci. Netvrdíme, že nová či prima CNN jsou mnohem lepší, ale aspoň si na sebe musí vydělat a nevysávají peněženky i těch, kteří čT odmítají sledovat. Vzhledem k výše zmíněnému spojení pěti kolice a české televize nemůžeme čekat nic čestného. Co vyčítáme Babišovi je jeho laxní přístup k tomuto institutu v době, kdy v něm mohl ze své pozice premiéra udělat průvan. Místo toho na nás obrazovek proudí k manipulace, lži a naprosto idiotské ideologie. Liberalismus zvládne všemu, nenávist k Rusku i k vlastním občanům nesouhlasícím se štábní kulturou pěti koalice číší z každého slova moderátorů. Politologem je nazýván každý, kdo má správný názor, odborníci z druhého břehu jsou ignorováni. OD se svým prolhaným předsedou a se členy jejich trestná činnost překročila hranici únosnosti, těží ze solidarity vedení české televize natolik, že se udržela na druhém místě popularity i přes všechny přehmaty poslední doby. Aroganci strany dokazuje i divadlo kolem vyloučení novotného před volbami a odpuštěním všeho hned po nich. Nelze to hodnotit jinak, než konstatovat, co si o tom, že je to na zvracení. Omlouvám se, pokud se vám publicistické pořady v našem mainstreamu líbí a my vám tímto rozkopáváme bábovičky. Vadí-li vám to, podléháte zločinné manipulaci. Česká televize spadnula na úplné dno a bere sebou i pár dalších mainstreamových titulů a značek. Přesto i v tomto bahnu existují výjimečně odporné osobnosti a Friedrichová patří mezi ně. Nevím, jestli někdo z vás narazil v našich sdělovacích prostředcích na to, co jsem si přečetl v Eurasia Daily. Pouze třetina obyvatel Česka je připravena vzít do ruky zbraně a bránit svou zemi. Vyplývá to z údajů průzkumu Cedmo Trendy. Podle průzkumu je 32,9 Čechů připraveno v případě napadení bránit zemi se zbraní v ruce. Na otázku, jaký konec by si přáli v konfliktu mezi Ruskem a Ukrajinou, si 7,4 Čechů přeje vítězství Ruska. 43% Ukrajiny a 37,8% preferuje dočasné usmíření bez vítězů a pojažených. Zbylých 11,8% respondentů zvolilo odpověď nevím nebo je mi to jedno. Zároveň 43% respondentů se domnívá, že by Evropská unie měla s Ruskem jednat. Třetina Čechů se navíc domnívá, že by EU měla dále zpřísnit proti ruské sankce, 30 je pro pokračování nevojenské pomoci EU Kijevu a 25 je pro vojenskou pomoc. Čtvrtina lidí se domnívá, že by EU měla vůči Rusku zaujmout neutrální postoj, a 22 si přeje, aby EU vyvíjela na Ukrajinu nátlak a donutila ji k jednání. Na tohle nemohu na závěr dnešní hodiny navázat jinak, než tím, že řeknu, rodný jazyku braň se, nebo lépe braníme rodný jazyk. Na aktuálně CZ jsem narazil na titulek. Reprezentace, Radši klub, mladí fandí jinak, i u nich ale vede hokej, jak ukazuje průzkum. Tak jsem se jej přečetl. Píše se v něm, že unikátní průzkum odhaluje vztah různých generací ke sledování sportu. Vychází z něj například to, že mladí fanoušci oproti těm starším tolik nedají na národní tým. Myslím, že unavovat vás tím, co se píše dál, je zbytečné, ovšem zaujalo mě tvrzení, což samozřejmě může být pravda, že ti mladší po odnárodňovací masáži necítí příslušnost ke svému národu až tak, jako ti starší. Inu Evropané. Co je to za národ tihle Evropané? Časem ti mladoši zjistí, že nepatří nikam a že se také podle toho s nimi zachází. V celém tom odnárodňovacím procesu je třešničkou na dortu odstavec, kde se doslova píše: Z generace Z, tedy lidí narozených zhruba od poloviny 90. let do roku 2010, je to pouze 25 až 37 Zbylých 39% sleduje výhradně nebo převážně oblíbený klub, což je oproti Baby Boomers bezmála dvojnásobný skok. U prostředních generací Y a X je znát postupný nárůst. A mezi těch 37% a zbylých 39% je vložena, a teď cituji, reklama Advertising. Apelovat na tyhle zleknutí novináře asi nemá příliš cenu, protože oni jsou tímto směrem cíleně vychováváni a vzděláváni, takže bych asi chtěl příliš od těch, co slouží v cizím žoldu. Nějak mi to začíná připomínat dobu, kdy nebylo až tak nemožné zaslechnout výroky typu moje matka být dobrý tělocvična, či ono známé americké období, kdy se místní jazyk v určitých sociálních skupinách změnil do podoby masa bob. Takže, abych učinil nějaký závěr. Všem těmhle a podobným pisálkům, kteří neumí nebo dokonce nechtějí používat svůj rodný jazyk a takto jej przní, a navíc vykazují zvýšenou schopnost a ochotu ho tímto odpudivým způsobem dále zaplevelovat a mrzačit amerikanizmy a anglicizmy, vroucně přeji, aby z nějakého jakéhokoliv důvodu jim bylo znemožněno používat klávesnici počítače včetně toho, aby mohli své výblitky i diktovat, protože čeština, tenhle krásný jazyk, si něco takového rozhodně nezaslouží. A to je pro dnešek už všechno. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nashledanou.